Tak představuju vám třetí z řady kajaků od firmy Tahé. Je to model Breeze Full HP3, což znamená, že to je třímístná verze. Jedná se o model od zavedené francouzské značky. Je to vysokotlaký celodrop-styčový kajak, vhodný na jezerní vodu, na mořské jízdy podél pobřeží. Člun je vybaven kvalitními sedačkami s pěkně vysokými zády, do kterých se dá krásně zapřít pohodlně. Dále je vybaven opěrkami na nohy, zase, které zpevní sezení, můžeme tam být pěkně zapření, aby jsme měli efektivní záběr. Sedačky jsou ve člunu dostatečně variabilní na to, aby jsme například tu prostřední mohli vyndat a zvýšit si prostor na bagáž, kterou povezeme s sebou třeba na vícedenní výpravu. V tomto provedení člunu veze až 250 kg, je dlouhý 4,80 m, což znamená, že bude krásně držet rychlost a klouzat po hladině. A i při těchto rozměrech je poměrně lehký, má 19 kg.